Čeko, tady Subway! Díky za nominaci, Dáro Patrasová, jo! Čeko, tady Subway, brdám tuto runway, píkám tuto bitch, seru ti ten kýč, každý si myslí, že jsem kýč, ale radši mám svůj s tím klíč. Korona je na hovno, koukám při ní na porno, korona je nejlepší věc, nemusím chodit do školy S. MG ve 3 ráno hraju Fortnite, nemám výbaky all night, jo. Děkuju za popfiltr od bratra, díky tomu je 16 z patra. Green moje barva favorit, nechám tady ty hejty blabolit, jo. Tahle song je fuck mega lit, jo. A dál nominu bratra z prvního patra, pak Olio, pak Endise a tyhle random retardy, znáte to. 6ix9ine, máte na to 72 hodin, kluci. Peace, Čiego.